Čau čau, já jsem Kyro a vítám tě u dalšího videa ze série Retro. Tentokrát se podíváme na hru Hugo a Diamantová horečka. Jo, to je hodně stará hra z mého mládí. A tuhletu hru jsem dokonce možná i jednou dohrál a dost mě bavila. Jdeme se podívat na to, jak to vypadá, jak se to hraje a předem upozorňuji, je to instalovaný z CDčka, který je značně poškrábaný. A ty filmečky, které tam byly, možná vypadaly i hezky, tak jsou docela rozjebaný. Nechám vám je tam, abyste akorát slyšeli třeba aspoň toho člověka, který to tam uvádí, ale asi z toho žádná podívaná nebude. Milý Hugo, naposledy si obyvatelům ostrova velmi pomohl a my jsme ti za to hluboce vděční. Po dlouhý čas jsme žili šťastně a nerušeně. A já si myslel, že tomu tak bude už na pořád. Ale jak hluboce jsem se mýlil. Jedné temné a bouřlivé noci se navrátili Sila a Don Croco se svými vojáky a zotročili můj lid. Sila uvrhla do zajetí celou vesnici Kiku. Obyvatelé se musí dnem i nocí lopotit v jejím diamantovém dole a kutat černé diamanty, které ona potřebuje pro svůj elixír. Na neštěstí se Sile podařilo objevit formuli čistého zla. Pokud uspěje a získá extrakt z černých diamantů, pak postačí jediná kapka k tomu, aby se stala nejkrutější čarodějnicí, jaká kdy byla. Jsem uvězněn v celé a nemohu svému lidu pomoci. Ne, nemám ani trochu času na zbyt. Přiletěli jsme svým krásným letadlem. A jo, jak jsem říkal, podívaná z toho prostě nebude žádná. Z té hry už snad, jo? A my se do toho můžeme jít vrhnout. Takže S-kem se skáče, žádný double jump tady není. D-čkem máme jako krásnou ránu bičem. A A-čkem budeme takhle skrčení, takže se tady takhle proplazíme pro jistotu. Tak, pozbíráme si tady nějaké diamantíky. A podíváme se, co tady pro nás má hra přichystaného. Chceš dvoje? Ty chceš dvě rány bičem. Tvá se bere docela do srdíček, teda to. Tak, dobrý. Hitboxy zatím jsou na naší straně, to je krásný. Tak, jeden. Tak, krása. Tak, to máme health poťák. Ptáček. Ryb, ptáček. Tak, grafika na tu dobu byla taky dost, nechci říct úplně pokroková, opičácí, makakský, nazajko kosáky. Byla docela pokroková, nebo ne pokroková, ale hezká byla to. To jako nemůžu říct, že ne, lhal bych. Tak jeden, druhý, super, osvobodili jsme jednoho vesničana. Či co to je. A můžeme se vrhnout na další. Tak, tady koukám zase další kokosy. Musíme pozbírat všechny diamantíky. Musíme mít všech 74. Jinak hra je rozdělena do takových oblastí, kdy potom jsme tady nahoře. Potom jsou tam ty samotné doly. A nějaká ta závěrečná pevnost. Oho, tak teď jsem malem spadnul do díry, to bych nechtěl. Ještě jeden, krása, diamantík, health poťák. Krásně, máme 4 celkový životy, to je fajn. To se definitivně využije a nestratí, protože se znám a vím, jak to chodí. Počkat, tady ten potřebujem, zrovna tenhle. Můžu ty opice sejmout? Můžu. Pochybuji, že z nich teda něco bude, jo, ale...
No, zbavit se jich při nejhorším můžu. Tak tohle taky osvobodím. Tak jeden. Oh, tak teď jsem do něj spíš narazil teda. Tak dobrý, tak srdíčko navíc se taky hodí. Tak počkej, tady zase budou skákat tyhle ty mrchy. Vůbec nevím, co by to jako mělo být za zvíře. Respektive pak už teda spíš věc, než zvíře. Oh, tak na tohle si třeba vůbec nepamatuju, to je pěkně ohavná věc. Fuj. Oh, pan krab. Dobrý, pana kraba jsme sejmuli. Tak dalšího krokodýla taky, vyhýlíme se. A jedeme nezastavitelnou rychlostí dál. Tak, a tady už to bude teda těžší, tady nesmíme spadnout do vody. Nebo možná jo, nevím. Tak, tady už jsou takový Dark Soulsovský techniky. Co je tohle? Jo, to musím počkat, než se to zaklapne. Ježiši. Tak sklapni. Tak, za chvíli evidentně už budeme na konci levelu. Jak to tak vypadá, protože už nám docházejí diamantíky, které bychom mohli sebrat. Fuj. Prostě to ani nevypadá na žádného škorpiona nebo na nějakou podobnou věc. To fakt vypadá na to, že cosi vylejzá z té země a snaží se nás to napíchnout. Tak diamantík si seberu. Sklapni, ať se můžu přesunout dál. Další pan krab. Oh, tak teď mě střihnul teda ale. Celou tuhle oblast znova. Oh. A tady jsme nazbírali nejvíc těch diamantů. Dobře no, tak je pozbíráme znova. A budeme se snažit být opatrnější tedy no. Co se dá dělat? Tak, ale pane krabe, ty si střihni. Tak, potom ti úplně rošlehám na sračky. Víš co? Tak to je jiný dosah teda. Může takhle smešnout dvakrát za sebou? Možná, že jo. No, a dokonce to i funguje. Krása, tak to si ušetříme dost práce s dodžováním. Tak, pane krabíku, střihni si. Nasekáno. Tak, další diamantík. Tak a teď tady ty lastury, ty vole, to je... Jo, ty hitboxy, starý hry. Jinak pokud Huga neznáte, tak to se vám docela divím, protože je to poměrně z těch starších generací taková profláklá známá firma. A má teda jako podstatně víc her, různě rozdělených do zvláštních příběhů. A některý z nich taky mám, takže bychom se na ně případně mohli i podívat. Ale to všechno záleží pouze na vás. Tak, ani nevím, jak dlouho ta hra má jako playtime nějaký. To jsem se ani tak nějak nezjišťoval. Aha, počkej. Oho, wow, to bylo možná až moc těsný. Ty poťáky nás naštěstí vyhýlej naplno, což je jako super. Tak, třetí obyvatel. No, srdíčko. Konec levelu, dokončeno, máme ho na 100%. Nemáme ho na 100%, ale máme další healy navíc. Extra život za pozbírání všech tady těch kód úrovně, kód nové úrovně. Dobře. Budeme pokračovat ve hře, dáme si ještě jeden stagík. Stezka starého Kiku. Budeme nakupovat oblečení. Shit, a co je tohle, co to dělá? Jo, dobrý, to evidentně chňapá jenom přes... před sebe, tam kam je to natočený. Oh, tady je šutr, do prdele. Tady se všude válej šutry, nebo? To bylo jenom jednou. Ne, já ještě spadnul do díry, protože mě to odrazilo. No tak to je opět politováně hodná situace. Ty šutry mě předtím poměrně zaskočily. Co rychlá, tyhle kytička.
Dobrý, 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 tady jsme se tomu úspěšně vyhnuli. Tak, diamantíky. Tady jsme se opět neúspěšně vyhnuli. Dobrý, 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 zatím všechno. Oh. Krokolisk. Tyjo, já nechápu, jak jsem to mohl hrát jako malej, i teďka mi to docela dělá problémy. Dobrý, tak, osvobodili jsme tady dalšího malýho veveráka, který jim tady těží černé diamanty. Fuj, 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 co to je, ty vole? To je tak nechutně rychlý. Ještě je to pavoukovitý, no tak to je naprosto odporný teda. No, fuhuhu. Ještě, že tady takový dobrý ovládání airtimeu. Díky bohu. Jinak už bych zahučel ve vodě. Tak, rozsekáme krokodýlka. Tak co bude tady? Tady je to nějaký podezřelé veliký. Oh, dart trepa. Jak mě to mohlo zranit? To vypadalo, že mě to zase zranilo. Tak, stezka kokosu. Kamení. Čiže tady nějaký invincible time. Tak co mě překvapí tady? No, ten pavouk má nějakou vytyčenou cestičku. A jasně, tak takhle to fungovalo. Oh, healy, nice, to zrovna potřebuju. Má krásně dlouhý boty ten Hugo. Tyva, to musí být šlapoty. Tak, krása, hlavně opatrně, nechceme nikam zahučet. O, tady je krokodil s bambitkou. Furt jenom dva životy, tak to je ještě v pohodě. Tady lítá pták. Tak, krokodýla jsme se zbavili, krása. Na toho ptáka kašlu, ty jako vůbec nehodlám řešit. Jo, aha. Tak jsme ho pořešili, whatever, bič je docela. Tyba toho dalšího krokodýla jsem tady fakt ale nečekal teda. Už by to chtělo nějaký save point. Dobrý, dobrý, zatím všechno jde docela podle plánu. Sbíráme všechny diamantíky. Osvobodili jsme dalšího. Tak a ještě jeden nám zbývá někde. Tak, ptáček down. Fuhu. O, zase tady ten pavouk. Dobře. Tak zmizni, no. No, ještě další. No tak. Dobré, dobré. Healy to se definitivně hodí, ale znova tyhle ty kamenné jazyky. Nuž dobrá. Tak za chvíli budeme evidentně opět na konci levelu. To je taková nevýhoda, že to ten, oho, je takhle, že to ten člověk jako pozná, kdy je na konci levelu, protože diamantíky. Tak, výborně, osvobozen čtvrtý veverák a budeme mít další bonusový život. Tak, tady si budeme vyhýbat ty vozíčkům a hádám, že se máme dostat semhle. Tak, hotovo, krása. Ale no jo, tak nemáme evidentně všechny diamantíky teda, někde jsme jich nechali poměrně dost. Ale to vůbec nevadí. O, další rozbitý filmeček. Již brzy budu mít svou kapku čistého zla. Jsem zvědavá, jak mi potom budou říkat na sletu čarodějnic. Nejmocnější čarodějnice století, nebo snad nejmocnější císařovna? Co si o tom myslíte, Kroko? Já... Mimochodem, jak jste na tom s výrobou elixíru? Jak je možné, že vyrobit jednu malou kapku trvá tak dlouho? Madam, ujišťuji vás, že vše probíhá podle plánu. Dobrá, dobrá. Jakmile budu mít svou malou kapku, jsou kiku všichni vaši. Ach ne,
Teď se bez tvé pomoci neobejdeme, Hugo. Diamantová jeskyně. Ale to už si necháme do příští videa, takže pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte zanechat like, komentář, popřípadě odběr. A my se uvidíme u dalšího retro videa. Tak zatím, čus!